Čau lidi, tady je Johnny Špageta, ne, kecám, ne, jak mi budete říkat? Tak já nevím, co má by budete říkat. Ne, tak čau lidi, já jsem Funman a to se mnou je tu Marty. Ano, čau. Takže já jsem Funman, on je Marty a my máme teď nový kanál. Tady vidíte na obrázku Lízu. To je Maggie. Tak to je jedno, tak máte tady Maggie s flaškou v ruce. Děti si, nepouštějte nikdy děti k flaškám. Tak to dopadne. Takže prostě tohle je náš první vlog a doufáme, že se vám tento vlog bude líbit a že dáte like, odběr a že budete sledovat dále naše videa. Možná uvidíte let's play na Harryho Pottera pohár, ale až si pořídíme myš. Možná uvidíte Dark Side. Jak to mám joystick? Pampu. Možná uvidíte Dark Sidey a možná i uvidíte čarovný Minecraft. Ne, čarovné hry, prostě čarovný. A budeme někdy natáčet nějaký blbůstky. Třeba party v mém pokoji. Jo, Taková mini party. Taková mini party, takže zatím mám něco říkej o kanále, co bychom mohli tak natáčet. Já nevím, co já bych chtěl natáčet. Hry, vlogy. Ale přesně co? Nějaký mini vlogy. Třeba jak jsme teď nedávno natočili s těma plišáčkama. Plišáčky. To bylo na mém kanálu a všichni tam říkali, že je to podělaný. Až na tu veverku, ta byla nejlepší. Ta veverka. Tu, kterou jsem náhodou řídil já. A já jsem řídil ten ovladač. Trošku trapnější, no já vím. Ale tak co, nejsem zvyklý na natáčení videa a toto budou mý první videa. A zrovna toto natáčíme na balkoně. Škoda, že tady nehraje ta podělaná muzika, která nás tak sere. Škoda, když jsem rád, konečně. Celou dobu mě tady bolela hlava. Jezdili jsme venku na kolech, bolela hlava a takhle. Mám pro vás, stopni to. Mám pro vás doporučení. Neberte drogy, jsou to sračky. Jo, drogy, jedeme bomby, furt. Ne, počkej, 3, je to pěkný hnus. 3, 2, 1, teď jedeme bomby. Hele, fakt, mám pro vás upozornění. A teď máme pro vás něco novýho. No, úžasný. Nečekej. Mějte styl Johnnyho Machety, DJ Blenda a takovýhle. Neposlouchejte řezníka, je to pěkná sračka. Nechci mu nadávat, že jsem ho poslouchal, ale víte, pro děcka to není. Je to trošku zprostější. Jestli mě slyšíte, já tady překřičím tu. Sirma, kde máš na tom? Jo, tady. Stopni to. Máme vlog. Je to seznamovací vlog, ne písničkovej. Tak papa, nezakopni fotutu. No, jsme tady na balkoně, teď on tady budu sám. On určitě vyleze tady z okna. Ne, tak pojď tudy, ne? To bylo vtípek. Od Maggie neodejdu. Že jo, to je tak roztomilá. Tak, a protože dosahujeme už 3 minuty, tak se s váma rozloučíme a posuneme vás do prdele. Ne. To je jasný, že ne, to byl vtípek, já jsem si s vás jenom vystřelit. Máme vás rádi a hlavně ty, co dávají lajky. Jo, hlavně ty. A jestli si myslíte, že jsme kreténi, tak dejte like. Protože aj my. Ne, kreténi ne, spíš psychopati. Jo, takže čau. Teda, rozhodně se uvidíme, ne? Jo, s bojem je takový divný slovo. Jo, takže čau. Dejte like. A odběr. Čauky. Papa. Čauky.